Tak ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát to bude teda druhá část toho mého Q&A. Natáčím ho teda ne ve stejný den jako tento první, ale máme dneska teda už sobotu, proto i takhle jako vypadám jinak, ale vzala jsem si svetr, aby jsme byli tak jakože na stejný vlně jako minule. Kamarádka byla, nebo Johanka byla tak hrozně hodná, že mi dneska ráno poslala ty otázky, takže jsem si to tak jako... To je uši. Takže jsem si je tak jako rychle prolítla, ale nějak moc jsem nad nima neuvažovala upřímně. Mám jich tady docela dost, takže nevím úplně, jestli na ně úplně všechny odpovím, protože minule jsem podle mě odpovídala na 6, možná na 7 otázek. Dneska jich tady mám 2, 4, 6, 8, 10, 12 otázek. Takže uvidíme, jak to budeme stíhat, aby to nebylo nějak zbytečně dlouhý. Udělala jsem si k tomu ještě čajík a jsem teda stejně doma sama, tak kdybyste tady něco slyšeli, tak to je už. Už tady teď začal zase štěkat, protože někdo si odvážil odejít z domu. A pustit, jo, omlouvám se tady, že jsem rušila na vlasy, ale mám je akorát čerstvě umytý, takže mi všude plandaj a nic jsem si s nima nedělala. Prostě takhle mi to většinou uschne, trošku jsem si jenom dofoukala, abych mohla natočit tohle video. A mám to teda zase na telefonu, dělala jsem si tentokrát screenshot obrazovky, abych to měla jednodušší. A jdem se pustit do toho videa. Tak, jako první otázku tu máme, jak jste se seznámili s Honzou? Věděla jsi od začátku, že je to ten pravý? No, jak my jsme se seznámili s Honzou? No, Honza mi napsal na Instagramu do zpráv. Takže takhle jsme se seznámili my dva a myslím si, že kdyby mi nenapsal, tak se ani moc jakoby nikdy nemáme šanci potkat, nebo se prostě nepotkáme, protože v každé jsme vlastně kdyby v jiném okruhu přátel a myslím si, že máme možná jednoho člověka, který jakoby zná mě i Honzu, takže u nás to byly, nebo u nás je to díky sociálním sítím, že mi teda napsal a měla jsem i tu zprávu vyfocenou někde, ale už prostě ji tam nemám. Hrozně je to mrzí, protože to byla taková jakože jako zpráva, co byste chtěli, aby vám nějaký kluk napsal, no. Takovou jako pěknou. A jestli jsem věděla od začátku, že je to ten pravý, tak věděla jsem, že to je člověk, se kterým jakoby chci chodit. Poprvé hned, když jsme se seznámili. My jsme se vlastně seznámili v říjnu, jo. A to byly ještě ty hrozný zimy venku, takže vím, že jsme se furt někde procházeli a třeba my jsme chodili třeba na 4-hodinový prostě procházky po Praze a nebo pak jsme třeba seděli v autě a povídali jsme si tam, takže tam jsem jakoby věděla, že chci, že, nebo takhle, že bych chtěla, aby jsme spolu chodili určitě, jakože vážně. Jakou jinou práci bys dělala, kdybyste neměli rodinnou firmu? To já ani nevím, co bychom dělali, nebo co by dělala já, kdybychom neměli rodinnou firmu. Hlavně nejvtipnější na tom je, že já jsem prostě nikdy tam ani dělat nechtěla v té rodinné firmě, ale nakonec tam pracuju, no. Takže a vlastně to bylo jenom díky tomu, že když jsem byla na vysoké škole, na které jsem teda do toho nezůstala, tak pak mě táta poprosila, jestli bych jim tam jako nevypomáhala, že toho mají hodně a nakonec se dopadlo tak, že už tam jsem nějakých pět let, takže asi tak, no. A co bych dělala jinýho? To já fakt nevím, tyjo. Těžký, jako u mě asi těžký fakt, protože jsem jako nevím, co bych chtěla dělat jinýho, kdybych tam nedělala. Jako mě to hrozně baví, no. Takže jsem nakonec ráda, že to vyšlo tak, jak to vyšlo a že tam jako pracuju, no, nebo že tam můžu pracovat. A čím jsem chtěla být v dětství? No tak vzhledem k tomu, že jsem studovala střední průmyslovou školu oděvní, tak jsem vždycky chtěla být hrozně módní návrhářka, no. Pak jsem zjistila, že to úplně jako dělat nechci, ale chtěla jsem být modní návrhářkou, když jsem byla malá. Po případě, jestli mě mrzí, že jsem se návrhářkou nestala, tak mě to nemrzí. Já už jsem viděla ve třetíku, že to nechci jakoby dělat, nebo ne, že to nechci dělat, ale že to není úplně věc pro mě. Takže jsem nakonec ráda upřímně, že to dopadlo tak, jak to dopadlo a hrozně jakoby obdivuju lidi, co se šli za svým a jakoby v tom odvětví dělají i z těch jakoby z té mojí školy. Protože pár lidí takhle znám, nebo spíš vím o nich, že jim to teď jakoby funguje a takhle, tak jsem za ně hrozně jako ráda a je to hrozně fajn, si myslím, že dělá to, co vás baví a
moc dělat jakoby svoje věci, nemusit se jakoby podřizovat někomu, ale úplně si nemyslím, že by to byla věc, která by byla pro mě. Tak další otázka je, jestli mám nějaký zlozvyk. Tak zlozvyk mám. To je takový hrozně jako, nebo ne trapný, ale já jsem se od malička jako kousala nehty. To je jako hrozný, já to vím. A teď už teda to nedělám, ale teď mám zase zlozvyk, když jsem jakoby nervózní, nebo to mám hodně a mám nalakovaný nehty, tak si sloupávám ten lak na nehtech. A vzhledem tomu, že když si třeba sloupnu dva, tak už si pak musím sloupnout všechny, protože mi to prostě vadí, že to tam mám. Takže měla jsem nalakovaný nehty, už je nemám. A to je jako, já si myslím, že to je hrozný zlozvyk a obdivuju lidi, co to nemají, protože je to fakt jako příšerný. Ale prostě každý má nějaký zlozvyk, no a tohle je můj. A doufám, že se, se dokážu jako odnaučit. Já nikdy to mám úplně v klidu, ale prostě někdy, když se dostanu do nějakého stádia fakt jako nestíhání nebo prostě mě něco jakoby vytočí, tak prostě začnu si jakoby hrát s nechtama a začnu si ten jakoby sloupávat. Takže tím pádem se pak dostaneme do stádie, že ráno jsem měla nalakovaný nechty hezký a odpoledne nemám nic, no. Takže to je asi tak. Jaké vlastnosti na tobě Honza nemá rád? A naopak. Co na mě Honza nemá rád? Abyste se teda aspoň museli, nebo takhle, to byste se asi museli zeptat jeho přímo. Ale vím, co ho dokáže vytočit z mojí strany. A to je to, já nejsem sběratel, ale cokoliv je nějaký skleněný sklenice, tak já prostě ty sklenice nevyhazuju, vždycky umeju a dám je na takový místo v kuchyni, abych je pak dala mamce a ona pak do toho třeba zavařuje nebo něco takového. A ono se to tam jako koupí, ty sklenice, takže teď, kdybych vám to ukázala, tak tam třeba máme 10 sklenic, nejenom ty obrovský zavařovačky, ale i ty menší, jakoby třeba z těch omáček a takhle, tak to vím, že ho úplně jako vytáčí, no. A říká mi, že jsem paní sklenička. Tak to je taková věc, co vím, že ho na mě jakoby vytáčí, nebo bere to jakoby vlastnost na mě, že ji úplně asi jako nemá rád jako shromažďování věcí, ale to je asi podle mě jediná věc u shromažďování, co jakoby nemá rád. A druhá věc je ta, podle mě, když si koupím avokádo a prostě, že většinou v obchodech ho koupíte tvrdý, takže to je úplně jako nepoužitelný na nico. A já většinou pak na něj zapomenu, že jsem si ho koupila a pak už jako po nějaký době, když ho objeví on většinou, tak jako úplně už není hezký, no, takže ho můžu vyhodit. Ale to se prostě stává, no, teď tam mám další zralý, tak doufám, že ho dokážu dneska možná si ho udělám nějak k obědu, tak ho dokážu zpracovat, abych ho nemusela vyhazovat předtím. A jaké vlastnosti nemám na něm ráda já? Naopak. No, asi nevnímavost, ale ve smyslu toho, já chápu, že nedokážu chlapi dělat víc věcí naraz, ale to, že třeba já na něm mluvím, něco mu říkám a on kouká do telefonu a většinou teda kouká na výsledky nějakého fotbalu nebo něčeho, tak to mě dokáže jako vytočit a to je vlastnost, která mě jako na něm štve. A on to teda ví, že mě to štve. A momentálně asi je to ten PlayStation, no. Ten, kdybych upřímně mohla, tak bych ho teď vyhodila z okna, když tady není. Takže to jsou asi takové dvě vlastnosti, no. Ale to si myslím, že teď asi má každá holka. Ten PlayStation. Další otázka je, jaká je tvá vysněná destinace? No, tak upřímně teď bych jela kamkoliv, jenom za hranice Česka. S kamarádkama jsme měli jít aspoň do Drážďa na trhy, ale bohužel už i to padlo, protože vlastně od úterka máme zákaz jet ani na, už pardon, už nemůžeme jet ani na těch 24 hodin. Takže upřímně teď bych jela asi úplně kamkoliv, ale jako vysněná destinace moje i možná i Honzová, si myslím, že je Florida v Americe. A já bych se teda hrozně chtěla podívat, nebo takhle, hrozně bych se chtěla podívat do Kanady. Tam to musí být úplně jako krásný. Ty lesy všude a to. Jako u vody někde nebo u nějakého jezera. A kdyby to mělo být jakoby teplo,
tak možná Tanzánie, nějaký jako teplo, no. Já upřímně mám rád, když jako jedem do tepla, tak si prostě jedu jako odpočinout. Ale i tak občas děláme nějaký výlety, třeba když jsme byli v Maroku, tak jsme jako se jeli podívat po těch místních památkách s průvodcem, což bylo taky vtipný, protože nás, my jsme tam byli tedy jako jediní Češi na té exkurzi a zbytek byli Němci, takže pán vždycky to řekl jako v němčině, těm všem v tom autobuse, a pak to řekl nám v angličtině, ale byl jako hrozně milý takový starší děda, to byl takový pán, takže to bylo hrozně milý, že vždycky jsme měli jako takovou jak kdyby VIP službu, že nám to jako říká v angličtině pro nás jenom. A takže možná, teď jsem zase zakryt, já vždycky odběhnu od tématu, to je prostě problém můj tady, to mám i v práci, takový to, když mi volá zákazník, tak vždycky úplně odběhnu od nějakého toho tématu a pak začnu se do toho zamotávat a nejsem schopná se vrátit naspátek k tomu, proč jsme začali spolu mluvit. Ale teda má nějaká vysněná destinace, si myslím, že byla asi ta Kanada, u toho jezera nějakého, to tam musí být krásný. A co se týče tepla, tak Tanzánie, možná Bali, tam to taky musí být pěkný, nějaký teplo, ale upřímně, já myslím, že teď bych vypadla úplně kamkoliv, bylo by možná úplně jedno, jestli by to bylo Polsko, nebo Rakousko, nebo Německo, někam jako... Jsem hrozně ráda, že jsme stihli v létě aspoň tu Itálii, takže že jsme mohli někam vypadnout, protože si myslím, že člověk potřebuje vypnout a jako odpočinout si, i to tělo si potřebuje odpočinout. Takže to by bylo asi z mojí vysněné destinace všechno. Co mě vedlo k natáčení videí? No, vedlo mě to zkusit, protože já nerada úplně zkouším nové věci, jakoby v čemkoliv. A já teda na YouTube a na různý jakoby youtuberky a takhle teda hlavně ze zahraničí koukám snad už od střední školy, možná od prváku nebo od druháku. A vždycky jsem si říkala, jako jaký to je to dělat, že to vlastně musí být hrozně jednoduchý. Prostě natáčíte, co děláte a to, i když jste zjistil, že to úplně tak jako jednoduchý není, hlavně časově, a ještě když jako chodíte i do normální práce, že tohle není váš jakoby full-time job. A i teda díky tomu jsem se naučila, myslím si, že dobře anglicky, protože vlastně to máte v tom originále, takže koukáte prostě na anglicky nebo americké youtuberky, které mluví anglicky, takže to byla taková další věc, díky které jsem se naučila mluvit anglicky. A asi chtíč to zkusit, no, si myslím. Jako, asi to není úplně pro každýho. Jsou lidi, kteří se vám za to budou smát, ty mám taky ve svém okolí, teda. Ale tak jako co, každý si můžeme dělat, co chceme, a myslím si, že úplně na názor ostatních bychom vždycky neměli brát ohled. Prostě někdo vás díky tomu přijme, někdo vás nepřijme. Další věc je, nemusíte to všem jako vnucovat, že to děláte. Já si myslím, že lidi, co nekoukají na YouTube, tak ani z mýho okolí, tak ani neví, že to dělám, a ani mi to nějak nevadí. Vím, že i dost dlouho mi trvalo, než jsem se odhodlala k tomu, abych jakoby upozornila na to nějakým svým způsobem, ve smyslu, že třeba když vyjde nový video, takže to jako dám na Instagram, že něco vyšlo. To mi taky trvalo podle mě 4 měsíce a vedlo mě to i vlastně díky tomu i, že přišla ta korona, protože jsem začala mít trošku víc času, v práci jsme končili dřív, takže jsem takhle využila ten čas k něčemu dalšímu, i když teď to je trošku náročnější, ale já si myslím, že když něco chcete dělat, tak se prostě k tomu člověk dostane jakýmkoliv způsobem, nebo natočíte jiný video, než jste si trošku plánovali, takže to určitě jde. A zase jsem se, vidíte to, a zase jsem se zakecala. Takže co mě k tomu vedlo, je asi chtíč, a vzhledem k tomu, že jsem na to koukám třeba už na ty videa podle mě tak přes 10 let, tak jsem si říkala, že prostě proč to neskusit. A baví mě to hlavně, to je důležitý. Jaký je můj oblíbený parfém? Tak můj oblíbený parfém je od... Mám teda dva. Ten jeden už nemám teď, a ten další mám. Hrozně... Nebo takhle. Ten mi vlastně kupoval Honza. I když mě teda moc nevoněl, ale pak nějak úplně to mě přijde, že to ke mně sedlo. A je to ten Giorgio Armani, ta kolekce C. A je to taková ta klasická kolekce. Myslím, že to je i to první vydání s tím... černým cuflíkem, když tak vám dám sem fotku. Na začátku vám přijde, že to je taková jako těžká vůně, ale ono tak jako, jak plyne ten den, tak se to tak jako krásně úplně, ne rozplyne, ale úplně tak jako,
jako jde to, no. Nevím, to mám jako vyjádřit. Hrozně mi teď přijde, že mi ta voňavka ke mně jako jde. Takže jsem za to hrozně ráda. A ta první, kterou teda teď nemám, je od Gucciho a je to ta Flora, taky ta jejich klasická, když tak mám, jsem tam taky fotku. Nevím úplně, jestli teď, jestli se už jako dělá, protože ta tam jí každý rok kupuje k Vánocům. To je taky voňavka vlastně, kterou jsem dostala poprvé od táty, ale vlastně minulý rok jsem ji dostala, teď nevím. No ale tu mám taky hrozně ráda, to je taková jakoby jednodušší, taková lehčí, taková květinková trošku, ale není to úplně jakoby převoněný těma květama nebo těma kytkama, ale taky mi přijde, že teda hrozně ke mně jakoby sedí. Jinak mám moc ráda jakoby vůně, které jsou jakoby hrozně přeslazený a takový jako těžký. Jako poslední otázku tu máme, proč jsme si zrovna s Honzou pořídili francouzského buldočka? No, nevím, no. Já jsem teda vyrůstala od malička s rottweilerem, už teda naši bohužel nemají. Takže já jsem vždycky chtěla jako velkýho psa, když jsem jako nad tím tak přemýšlela. Ale to už jsme si pořídili, protože se nám to plemeno hrozně líbí a má hrozně jakoby pozitivní vlastnosti, že jako přátelský, má rád děti, má rád ostatní psy. I když potkáme jinýho buldočka, tak je to vždycky většinou tak 50-50 ve smyslu, že jakoby ten druhej pejsek naopak spíš je takovej, že si potřebuje dokazovat to své jako mužství. Takže je takovej možná někdy jako občas zbytečně agresivní, ale to je asi i o tom, jak jakoby se stýkáte s jinýma psama. Protože mám kamarádku, co má teda teď krátkosrstou koli, už vyrostl klučina malej, takže dneska jsme vlastně akorát je ráno potkali na procházce, tak konečně už si hráli, protože většinou ho to už jako děsil tím, že on je hrozně jako přátelský, takže si prostě chce hrát s každým psem. No a hlavně je to hrozně jako roztomilý plemeno, no. Nebo jako mně se to tady hrozně líbí, samozřejmě jsou lidi, kteří vám řeknou, že to vypadá jak prasátko a že to chrochtá a tak, ale prostě každý pes má něco. A myslím si, že záleží hlavně na tom, aby se vám, jakoby, vám ten pes líbil a hlavně jakoby, na co ho máte, nebo ne na co ho máte, ale jakoby, proč jste si ho pořizovali, z jakého důvodu, že někdo si pořizuje psy, protože chce jakoby, hlídacího, třeba na zahradu. A my jsme jako velký plemeno nechtěli, protože bydlíme v bytě, ale teď jsme zjistili, že to úplně není takový ten nejdůležitější jakoby, parametr, protože jako psa můžete mít, že můžete mít zahradu a to, že budete s ním jenom na zahradě, tak tomu pejskovi úplně jako to taky nebude vyhovovat, že on chce jako být jako venku úplně. Teď budu zovat rukama. Jako, takže si myslím, že i důležitý jsou ty procházky, i když máte zahradu, ale my jsme chtěli nějakého prostě jakoby menšího, roztomilýho, takového mazlivého. Už mi tam chrupká. A je to hrozná prostě láska. My to bereme jako naše první dítě úplně s Honzou, takže to je úplná jako naše taková úplně láska prostě, no. A upřímně teď, jako že se nedá úplně cestovat, tak mě to samozřejmě mrzí, ale zase jsem ráda, že můžu být tady doma s tém, no, protože když jsem třeba odjížděla pryč někam, tak se mi po něm stýskalo. I když jsem se konečně vyspala, tak se mi prostě po něm stýskalo, no. On hrozně dokáže vám jakoby zpříjemnit ten den, i když třeba něco udělá špatně, ale prostě jak vás vítá. Já když jsem včera přišla domů, tak jsem z toho měla úplně slzy ve očích. Jak prostě nadšený, že vás vidí, protože Honza byl pryč odpoledne, měli trénink, takže tady byl to asi podle mě tak 3-4 hoďky sám. A prostě jak vás vidí, úplně začne jako tancovat a no, je prostě je rád, že vás vidí, no. I když teď ho možná trošku otravuju tím, že jsem doma, protože zvyklý být většinou v týdnu doma sám, ale je to prostě láska, no. Já mám z toho teda úplně slzy ve očích teď, no, jak to tak říkám, ale jak říkám, no, pro nás Honzu je to takový první dítě, myslím si, že i si vyzkouší jakoby ten pár, jak na sebe můžou se spolehnout ve všech věcech. Jak si když tak rozdělí tu práci s tím pejskem, že třeba Honza chodí ráno, já zase chodím večer. Jsem hrozně ráda, že ho máme, no. Já už ani nevím upřímně, co bychom dělali, nebo co jsme dělali předtím, když jsme ho neměli. A toho máme teprve rok a čtvrt. Ale my jsme pak, jakoby nedávno jsme právě nad tím uvažovali s Honzou.
opět jsme si říkali, to, co jsme dělali pak, když jsme ho neměli. Já už se ani nedokážu představit, jaký by to, já furt říkám, nedokážu představit, ale já už ani nevím, nebo neznám večery, když jako s ním nejdu ven. To už je takový jako automatická věc, že člověk úplně zapomene, co vlastně dělal. Nebo jak trávil ten volný čas. Takže tak, no. Jsem se úplně rozněžnila teď nad tím, ale ne, je to fakt jako láska. Pikantní to možná pro vás nebylo, taky jsem překvapená z těch otázek, co mi nakonec přišly, ale myslím, že byly příjemný, fajn a tak jakože jinačí než v tom prvním videu. Zase to byly úplně jakoby otázky z jiného, ne druhu, ale jakoby jiného odvětví. To si myslím, že bylo fajn, že mi to krásně poslala Johanka, takže tímhle děkuju. A to by bylo teda z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Určitě se můžete těšit na další videa. Teď pořád uvažuju o tom, jestli budu dělat vlogmas. Protože nevím, jestli se na to úplně cítím a hlavně první jako nejdůležitější fakt je ten, jestli bych měla jako co natáčet. Protože já chodím do práce, že jo, pondělí až pátek a ten týden úplně asi není tak zajímavý pro mě a hlavně ani pro vás by úplně nebyl, takže ještě dejte vědět dolů do komentářů, ale jako kdybyste ho chtěli, tak určitě budu se snažit ho nějak skloubit i se svojí prací. Po případě i nějaký nápady, kdyby vás napadly, co bych v těch vlogmasech mohla dělat. Budu ráda, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, po případě tady dole na YouTube. Doufám, že jsem se celý video nehrbila. Na to myslet v hlavě. Já už začínám zase kecat, protože tady už kecám asi půl hodiny. To zase bude videjko. No a ráda vás uvidím u dalšího. Doufám, že jste si ho užili. Teď už nevím, co jsem řekla. Takže mějte se a buďte na sebe opatrní.